Kapitola 0 až 15. A strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. K čemu mám použít dopočítadlo? Prohlížím příklady. Všechny jsou na sčítání a všechny mají výsledek 11. To znamená, že já mám na dopočítadle zjistit, které příklady na sčítání mají výsledek 11. Beru do počítadlo a jdu se na to podívat. Tak, matýska nastavím na jedenáctku. No a teď budu tady skládat pomocí jednotkových pásků ty příklady. Takže 11, 1 a co se mi sem vejde? A 10. Vrátím. 11 to může být 2 a 9 výborně. Vrátím nebo zkusím něco jiného. 5 a kolik? Co se mi sem vejde? Osmička. Mm -mm, tak ne, 5 a 8 11 není. 5 a 5 a 6 rovná se 11 nebo 10 a Jedna. No takhle si s tím mohu hrát a mohu zjišťovat všechny možné způsoby příkladů, jejíž výsledek je 11. A tady v tom druhém cvičení se mě to bude hodit. Tak, máte před sebou papírové dopočítadlo, tak vemte si ho. Tak Matýska, dejte na jedenáctku, ukazuje 11. Jedenáct. a teď pomocí desítky a jedničky složte jedenáct a ještě se vám tam něco vejde, že ne? Ano, 11 rovná se 11 plus 0. Tak zbožte, Matýska nechte na 11 a dejte tam jednotkový pásek 7. Tak, co pak se vám tam ještě do 11 vešlo? 11 rovná se 7 plus správně 4. Tak ještě jednou to zkusíme. Matýska nechte je na 11. Rovná se trojku tam vložte a kolik ještě dochybí do jedenácti? Hm? Dlouhý pásek, že jo? Aha, osm. Tak, zkusíme z druhého řádku. 11 rovná se deset a no to, na to ani ne, do počítadlo nepotřebujete. 10 a jedna, to víte. Tak, já si myslím, že jsme si to ukázali. Přeji hodně štěstí a zjišťujte... Které příklady dávají výsledek 11?